Petře, je čas. Na co? Pařet! Starý pásky! Fuck yeah! Vítám, tady je můj kamarád Roman ze střední. Čau. A dneska si zahrajeme nějaký retro sračky. Ano. Na PlayStationu jedničce co byly? První dáme asi to Jedi Power Battles, že? Když to je zaplý. Tak jo. Tak já to jdu zaplout. Na emulátoru. To se seká víc jak Battlefield 3. Ty vole. Ty vole. My computer is fucked. Musím to vypnout. Ty vole. Já nechci mít 640 rozlišení na pořád už. Co se stalo? Já chci zpátky svý rozlišení. La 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 la. Prostě to pusť. Chápeš, co mám dělat, když tam takhle na ono? To nemáš půl ikonek. Aspoň ten emulátor tam furt je. Fuck yeah. Takže dáme Jedipova batla. Oh yeah. 3, 2, 1, teď! Už nahrávám, pane. Hraju to poprý v životě, vždycky jsem ji jako malý chtěl na PlayStation. Já jsem chci tuhle hru a nemůžu jít hned. Nebyl internet, nebylo nic. Já to hraju po druhý, protože jsem vždycky hrál u bohatších kamarádů, když jsem byl malý. Já jsem vždycky, já myslel, že to je versus proti sobě, že se tam hraje. Tam je easy mod. To teda. Já mě ramen. Ano. Já chci být padavan. A já chci být. A já jsem padavan. Ale jak ten meč drží. Vidíš to? Ta napravo svině. Jo. To je divně. Asi sílou, ty vole. Já budu tady level 0-0 skill. A chci být live mission. Máme level 0-0 a skill 0-0-0. Mi to odpovídá. A tam se jenom, to je vlastně to vyšlo, když byl první díl jenom, tyjo, tak to jsem zvědavý, co tam bude za mise. Och, půlka obrazu, krásné. Jinak pořídil jsem si krásnou edici, kolektorku na PlayStation 3. Human Revolution, tak udělám unboxing. Oh, jdem na ně! Čupí! Oh. Počkej, nech mi nějakýho. Já myslím, že oni ti dali, ty jsi zabil toho, robota. Já jsem rozsek s Rippio. Serpio. O, oh, krásný. Ty já furt skáču, ty vole. Yeah. Ty vole, já udělal double. Uah, force jump, fuck you. Force jump. Já nevidím, pane. Pane, kdo mi dal metanol? Večte mě. Oh! Máš au. Pane, kdo má být? Pane, tady. Pojď za mým hlasem a sekej. Vším, co máš. Ah. Yeah. Ale ruka pryč. Ah, ty vole, fakt to je jak hulka. Pane, vy jste mi nal metanol. Tady je všechno, tady. Oh. Mě z Force jump, bejač. Viděl jsem, nadskočil na ty. Ty jsi mě ho zabil, tady si vezmu body. Nech to. Já ale taky to mám nějakýho droida, tak si to zapne. Já vím, že tady můžeš sebrat. Ale shiftem zapínáme životy. What the? Já mám nějakýho droida, nevím. To má nějaký shift, jo, ten ovládá. Teda select. To je dobrý, že hrajeme PlayStationovou hru na počítači, já mám ovládat člověk plus. Ty máš nějaký, nevím, čongu, ale funguje úplně stejně. Ty vole, to je taky návno, ty, abys mohl hrát teď. Zemři! Bych mohl hrát kolik her, tak potřebuješ ten Xboxový ovládač. Jiný tam prostě nejde, nebo emulátor. A ten stojí litra, tenhle 300. To tak podeď. Ty ve který já jsem? Ten modrý, zelený. Ty vole. Seknu tě, zbrda. Žide. A já nevím. Kudy? Ty máš špatně hůlku. Tady to bylo ještě bez toho motion capture. Takže to chození tomu odpovídá. Oni střílej, pane, kryjte se.
Ty vole, do nich sekej! Sekám kolem sebe. A ne ty, to je můj pytelec. Daj! A neudělá žádný trik ze zhora. Víš, krapák, ty opět skočí, ale... Chci nějaký kombo úplně hustý, jo. Já pojď sem, robote. Robot smrt. Nestřílej po pánovi. Daj! Ho, když to zmáčneš tu chvíli, když po to vystřelí, tak to jde do nich. Awesome! Fuck yeah! Jak tu máš? Počkej, tak. Už mě překvapuje, že ta hra má jen 300 mega, ale to je pecka, ty vole. Bojí mě to víc jak Lego Star Wars. Tak je to taková kostka jedna velká. Já taky mě sere v té hře, to se jmenuje Lego Star Wars, a kdyby udělali celý to postřídí z Lego. Ale tam máš prostě normální textury a pár kostiček jenom v tom YouTube, že je odfláknutý. Tady ten robot zlej ještě musí umřít. Jo, v té době to museli pařit lidi rádi. Teď jsem tady to pařil na ubohodčí kamarádi. A to nezem ne... Možná nemají zábradlí na těch... Podívej schody placatý. To je hustý. Hele, to mi říkal, že v tom... V Mass Effectu jsou taky jaký schody, kde byli vědníci. Kam jdeš, Truda? To neznám takovou, kde tady moc nemá. Pro to dostanu dislike. Z tohle řekl. Tady, pane, pití. Úžasná kamera. Krásně se nějaký rezidenty obnovědí. Zase jsem suspečil, když to seku jsem skočil. Nevidíš, kde byl. Když běžíš, on úplně dělá kombat. Já ani nepustím, hele, jo. Prš. Vystřel. Au. Mačita, že střelí. Au. Pomoc, au! Já ho zabiju, bocha. Ne, dobrý. Ty lavo! Počkej, poslední pakus. Zasekám. To prdele! Ty vole, chcípej už. Na, chudák, ty vole, aspoň jdou na kusy. Kam jsi smysl? Tady, nahoru. Počkej, to jsi ty, já myslím, že jsi tam skočil. Omyl. A to prd, a se chytnul. Do hlavy. Chudák, to byl neškodnej. Ta mačka je nějaký zničený světa. Aj, co no. Jsi dělal? Ty jsi tam klečel. Hele. Tady asi to jsou dveře, ne? To je textura, jo. Tady proskočit force field. Nejde. Come on. Na pane. Jo, my můžeme běhat vlastně. To je sprint. Hele, tamhle máme skočit. To je moje, nech mi to. Ty vrná. Tady můžeš úplně vzít nějaký special věci, co ti úplně prodlouží. Tamhle můžeš strašně jít, hele, jsem. No, skočíme. Tam ne. Tam ne, kurva. Podívej, jak se jedám. Debile, zemří. Když někdo vystřelí po hodině možná. Mě má rád, ale on nestřílí. Kurde. Budeš střílet. Se pohled. Nic, ty vole. Au. Jo! Já chci taky! Kurně šopa! Ty vole! Skoro si skočil dolů! Ty vole! Tak jo! Čím si Star Wars, vach! No než se otočí! Oce, zase já tam nedoskočím, mistře! Protože jsi teprve padavan trapnej! A já aspoň to přežiju, aha! No ty kráslo, ty to ničíš! Zničil jsem jen kompy! Prostě ty, tady taky! No mé to rozsekej. 50 bodů. Už jsem lepší k mistře. O, obrazovka. Pojď sem. No ne, vyskoč tam. Myslím, že to máme za úkol zničit. No. Chybuju. A pojď. Jdeme na to. Ano mistře, já nemůžu skačit. No. Tak rozběhneme se a skočíme tam. Jsem tlustej, pane, mám strašně tlustej stín. Jo, ty jsi to dal, ty vole. No, to jede, ty vole, to je nějaký pás. Já tam nedoskočím, pane můj. Musíte beze mě. Oh, tak jeď po pásu, ne? Pacem! Já žiju, já žiju, jdeme dál. Já zase nežiju. Jde menší, ty vole. Jdeme dál, srevnaně. Jo, přesně. Budete žít. To jde. Počkej na mě! Dobrý. Musíme se rozeběhnout. Je tam běžel. Neeee! Neeee! Jo, žiju, hajzlu. Mistře!
Musíte vydržet do konce epizody. Game over. A jsme v říti. Nedal se na easy náhodou. A super brutál easy. Zkuste vybrat jinou mapu a když tak dá. Ty jsi tam na Jedi. Já už jsem Jedi mistře. Co je, jak chtěl vyhrát? Nebudeš hrát. Nejde mě nic. Tak dáme Tekena. Dáme. Počkej, jak je to dlouhý. Už dost. Nebo prostě dlouhý let's play. Čekaj memory card. Ty vole, ty memorky dřív. To možou tři hry a bylo to plný. To mě tak sralo. Ale on se to dá ukládat do emulátoru. Tak pojedeme a střihneme to tam, kde jsme skončili, ať dojde aspoň první misi. Tak jo. Tak to proběhneme, nemusíme to zabíjet. Ne. Počkej ty vole, na mě se měl jajzny. Jak čítěl majznou. Já jsem hodnej Jedi, já nezabijím roboty. A jak jsi hledu po nás? Jdu po nás. Tak je musíme zabít. Protože ty neumíš kotrmat země, jsi teprve padovat. Až na druhém levelu mě to naučíte, pane. Počkej, nevidím se! A bojuju, ty vole. Nebojuješ. Ale, kurde! Pojď se jdu do robotí. Kokotí. Ty vole. Dobře, ty vole. Piu! Čisto? Tudy přijde robot. Dobrý den, a to říká mu. Já jsem ho chtěl ty vole zabít taky ty vole. No, protože je to bylo hustý, tak tady ty se... budeš. Daj ten druhý je můj, jako. Já jste moje svině. Co držíš, chcípej? Jo, tady to je ono. Ty vole, kdo tam nespadí? Ty vole, Danile! A tě chce schodit. Musíme je doběhnout tam, kašlem na ně. Dobrý. Klídku, pěkně. Bez po nás nestřílej, ty si mě ani se netržíš. Teď se jenom spadneš. Jo, žiju. Ty vole, jde po nás. Hajzle, zemřím. Bacha, kurva! Nás tam... Já jsem tu. Dobře. Já jsem se tam telefonoval, nebo co? Ne! Přeskoč to! To prdele! Jdeme dál! Jdeme dál! Ty ve ten debilní čas! Jdeme s tebe, papa! Pomoc! Ty vole, on to dal! Do prdele, já ne! Žij, kamaráde! Žij, majzle! Ty vole, žij! To je svině! Vždycky musí jeden přeskočit. Ty vole, jak se tam tady zastaví? Že jo, úplně to lidi musí přeskočit. Aby to bylo těžký, prostě. Pane, já tam nechci! Já taky ne! Jo, dobrý, musíš skočit na konci. Jak to tam končí na to? Tam jsou oni zlí! Ty vole, co to je? Tak to jde do kachliček, ty na který jste jeli. To je takový obří robot. Co bojím? Počka přijede dříve. Ty vole, to jde po nás! Skoč! Zabít mu to v oko červený. Musíme vyskočit na tu kebuli. Nemůžu, proč? Víš, jak to zničit, ty vole? Nevím, ty vole, je to úplně velký na nás. Tam něco je, to... No, vem to, já ho zaměstnám. Musíme nahoru nějak. Au! On mi podrazil nohy. Ty vole, já zdrhám. To je zrudo, to tam ani nebylo. Jsi nebyl ve filmu, ty svině, jakože tady jsi. Auč! Jemu to neupírá, mě zabil. Ty vole... Jak jsem mu nasekal. Žiješ? Jo. Ale já nežiju teď. Ty vole! Vyhrál hlavu. Co je? Tak, kde jsem? Co jsi? Zničil. To je debilní, on vždycky musí dodělat to, co jsem začal. Sekni mu tu v ruku. Au. Au! Ty vole, já chci hrát. Co jsi udělal, že ses tam narodil? Já jsem štěstný. Ty krásu, dobře. Pláš po ruce. Mistr umřel.
Kam jdeš, svině? Pojď sem. Ne, hrozný mistr chcípna, padaman to za ním vždycky odhřeba. Ty jak se tady vozí. Ajajaj, co jako děláš tou rukou, debil? Jseš kripl. Kolotoč! Ty vole, jak se otáčí rychle! Ta stará ta fyzika, ty vole. Fyzika, se otočí na místě. No, ty vole, hustý! Teď už bude jezdit jenom. Ty vole, chcípnu ještě. No! Ty svině! Pomoc! A já se tam chci narodit, sakra! Ty vole. A myslím, že on jede, ty vole. Get to the chopper! Co to je? To vypadá zlostně. Co to je jako? Ty vole, to jsou tady ty fintičky, ty vole. To se nesmí spát. Máš strašně málo... Co jsi říkal? Máš strašně málo života. Tak půjdeme aspoň od nějakého checkpointu, ne? Ty vole. Konec, smelami. Říkal. Nevím a nechci to vidět. Tak si necení, jo. Jo. Snáhra, ale to bych ještě dal potom.